Takže ahoj, já vás dneska vítám u unboxingu ze stránek Velkoobchod Salony. Dostala jsem na spolupráci nějaké věci, já vím, co tam je, ale jdeme si to spolu rozbalit. Tak jo. Tak, tím nejdůležitějším, co teda v balíku bylo, tak je tato krabice. A v téhle krabici se skrývá bruska. Ta bruska je teda od značky Ochoneus a jdem se na ní podívat. Tak, já už jsem ji takhle dala ven z toho, celou jsem ji zkompletovala, abych tady zbytečně nezdržovala ve videu. Nicméně je to teda takováhle bruska, která má 35 000 otáček a 65 W. No nicméně k ní byly i takhle frézky, jo. Tu jednu fresku už mám danou i tady, takže abyste věděli, tak jsou k ní i dané fresky. Jsou tam teda nějaký keramické, je tam keramická na podbrus, což je super, to se vždycky hodí. No a my si dneska spolu ukážeme, jakou hlučnost ta bruska má. Já si vezmu. Tak, já jsem si teda nasadila i rukavice, ať vypadám trošičku profesionálnějc. A jdeme se na to vrhnout. Takže zkusíme si spolu teda nějaký ty frézy, který jsem k tomu dostala a uvidíme, jaký budou. Takže jsem na to sama hodně zvědavá. Myslím si, že by mohly být fajn. Tak, vezmeme teda brusku. Odemdáme z toho tady ten hejzlíček a vezmeme třeba tady červenou keramickou. Nikdy nedorážím teda tu fresku až úplně, aby se nezahřívala zbytečně. Všechno si zkontroluji, jestli mám dotaženo. Tak, takhle to vypadá. Vezmeme si, protože se nechci brousit svý nechty, tak si vezmeme tady takhle natřený nějaký gel lak a zkusíme teda pustit. Já to dám na plný výkon, nebo na nějakých 30 000 zkusíme. Tak. A jdem na to. Aha, takže R je protisměr, takže nic. Ještě přehodíme směr na F. A jdem. Tak, výkon na 30 je úplně skvělej. Bruska nijak nelítá, nebo jak bych to řekla, nevibruje mi v ruce. Dáme 35. Super, takže je vidět, že bude fungovat dobře. Já to zkusím ještě najednou. Zkusíme si to ještě trošku tady. Nastavečky jsou taky úplně v pohodě použitelný. Jo, je to skvělý. Nevibruje mi ta ruka nějak moc. Bomba, tak vypínám. A zkusím si tam dát ještě ten modrý nástaveček. Co teda cením, je, že tam je i takhle na podbrus malinká freska, což zapneme a jdem. Tak ten modrý je taky zajímavý. Ten už ale... Jo, je fajn, jako dá se s tím hezky pracovat. Hezky to sundává. Já nechci moc tlačit, netlačím na to vůbec. No, dobrý, už jsme na typu. Takže za mě super, jo. Tak jako hezky se s tím pracuje. Tak, vypínám, zandám. Co je super u té brusky je, že když to tam zandáte, tak to tam můžete zandat i s tou frézou. Což je super, protože ne vždycky hned vyndáte, že jo, frézu, když si ji tam necháváte. Takže to je za mě úplně bomba. Tak. No, takže to by bylo takhle k brusce, kterou jsem teda dostala k spolupráci, abych vám ji ukázala. Já ji samozřejmě teďka budu ještě chvíli testovat. Zkusím ji potom na reálných nechtech. Tohle byl jenom takový první dojem z té brusky, z toho produktu.
Musím říct, že teda designově je opravdu roztomilá, vypadá hezky, je taková čistá, nic tam jako, není to žádný velký spotřebič, dalo by se říct. Má hezký tvar. Tadyhle vidíte, že si můžete zapíchat fresky, to znamená, že já tady odsaď můžu vzít takhle fresky a hezky si je sem nandat. Pero je krásně lehký, není nějak moc těžký, hezky se drží, má vlastně matnou úpravu, hezký, elegantní, všechno to hezky maká, nic se nikde nezasekává a jak jsem říkala, má teda, kolik jsem říkala, 65? Ano, 65 W, já to vždycky zapomenu, 65 W a 35 000 otáček. Je teda tichoučka, já mám doma daleko většího rebela, tohle je opravdu tichonký, nedělá to žádný velký hluk, ta bruska zatím nikam neskákala, ale samozřejmě uvidíme až při reálných nechtech. Takže hned, jak mi přijde klientka, tak to vyzkouším a natočím vám, jak s ní pracuju, jak se s ní vlastně opravdu reálně jako pracuje, jestli mi dělá nějakou neplechu nebo nedělá neplechu a prostě uvidíme, no. Takže já jsem strašně zvědavá, jak se mi s ní bude pracovat teda. A nehledě na to, že to vypadá prostě hezky na stole, že jo. A teď si ještě nalepíme tadyhle základnu, konečně s pěnovým pilníkem. Já to nalepím tadyhle na tu stranu, kde není to exo. A je to. Jsem koukala, že jsem to nalepila zbytečně moc k jedné straně, to nevadí, ale tada! Já mám ty základnové pilníky opravdu ráda, je to takový super hygienický, přijde vám klientka, rovnou strhnete vlastně to, co tam máte, nebo strhnete, nalepíte, když odejde, strhnete a jedete na novo. Takže za mě super, má to hezkou měkkost, bude se s tím i hezky pracovat a to tam vám taky ukážu potom ve videu na reálných nechtech. Takže to by bylo pro dnešek jenom taková ukázka. Ještě bych málem zapomněla a to by byla teda velká škoda. Dostala jsem pro vás slevu 5% na e-shop velkoobchod Salony. Když zadáte do poznámky k objednávce Barča 5, tak automaticky dostanete 5% slevu. Sem vám někam potom napíšu, dokdy ta sleva běží, abyste měli dostatek času si tam něco vyhlídnout. Ode mě určitě doporučuju pilníky, doporučuju věci od Clarisy, ty jsou skvělý, cleanery, fresky, teď nevím, co tam to bylo za značku, určitě to najdete, já vám to potom ještě dohledám. Tak freska tam byla skvělá, odsávačka, bomba, to už taky ode mě víte, kterou mám. Všechno vám to dám do popisu videa, abyste se na to mohli podívat. A samozřejmě tam bude potom i tato bruska. Já si myslím, že do zítra už budu mít jasnou představu o tom, jak ta bruska funguje nebo nefunguje. A tím pádem budete mít dostatek času rozmyslet se nad tím, jestli tu brusku budete chtít také nebo ne. Takže ještě jednou platí tam teda slevový kód, který zadáte do poznámky v objednávce Barča 5 a dostanete slevu. Tak, mějte se krásně, to už je ode mě opravdu všechno a vidíme se příště. Ahoj.